krásné ráno, dobře to Pavel řekl, je rovných 6 hodin a tady nejvyšší čas na první ranní noviny, pojďme na ně. S obrovským požárem výrobny plastů bojují v těchto chvílích desítky hasičů v Chropině na Kroměřížsku. V plamenech se ocitla celá 4-patrová budova. Kvůli nebezpečným splodinám už hasiči vyhlásili nejvyšší stupeň požárního poplachu. Kritická začíná být situace kolem kauzy věcí veřejných. Faktický šéf strany Vít Bárta čelí vážným obviněním. Po Jaroslavu Škárkovi na něj podala trestní oznámení také poslankyně Kristýna Kočí. Policii předala obálku s 500 000 korun. Také ona tyto peníze údajně dostala od Bárty jako úplatek za loajalitu. A máme tu první ranní sport. Předpovědi počasí na víkend slibují silné a časté dešťové přehánky nad Malajzií. A protože se právě tam jede další velká cena Formule 1, piloti tuší, že tenhle závod bude zase jedna velká loterie. Tak ze zprávy to prozatím vše. Jaké počasí bude v Sepangu, tak to víme, ale jaké bude u nás, to vás asi zajímá trošku víc. To vám prozradí za malou chvilinku Kája a já se s vámi přeji na viděnou opět za půl hodinky. Krásné ráno. Pojďme ještě rychle na sport. Hodně rušno je v táborech obou pražských S před ligovým derby. Spartan Řepka dostala trest od disciplinárky a určitě nenastoupí. Slávista Pospěch zase stloukl manželku Tchýni a popral se i s policisty. Jeho start v derby je proto také nejistý. Máme nového Póla, to hlásí hrdě do světa zaměstnanci akvária na Krymu. Ukrajinci se pochlubili typující chobotnicí, která ale zatím je teprve na začátku své kariéry. Tak chobotnice sice možná umí typovat, jak dopadnou zápasy, ale Karla, tak ta ví naprosto přesně, jak to dopadlo a dopadá dnes na silnicích. Takže pokud se chystáte do práce autem, počkejte si ještě malou chvíli a Karla vám prozradí, jak to tam vypadá. Já vám k tomu přeji krásné ráno.